Ahoj, jsem Radan Mixa a dělám předsedu klubu SK Slavia Jesenice. Před časem jsme začali využívat platební portál Středočeského kraje. V tuto chvíli jej využíváme pouze na platbu příspěvků a do budoucna plánujeme jeho rozšíření na další věci, jako je klubové oblečení, trička, kraťasy, láhve na pití, vlaječky, vlastně cokoliv nás napadne a chceme členům nabídnout. Portál je zcela zdarma a jeho nasazení a zprovoznění je velice jednoduché. Našim členům a rodičům to přineslo velkou výhodu v podobě možnosti platby platební kartou. Minulý způsob výběru příspěvků nám toto neumožňoval. Platební portál můžeme vřele doporučit opravdu všem.